Tak dneska vyhrajeme 1-0 a gola dá náš Peťa Ševčík. Chci se nad tím zamyslet. Dáme gola určitě. 2-1 vyhrá Česko. 2-1, no, můžeme. 2-1 potrápíme a v 85. na 2-1 nazdar. Dneska vyhráme 1-0 a Šik dá jeden gol. Sorry, but I think Orlando will win. Češi 2-0, Šik 1 hlava a 1 nůžky. Tak myslím si, že bohužel prohrajeme 2-0. Protože na jednu stranu bych si přijal, aby ty kluci už přijeli k nám a odpočinuli si. A za Holandsko dá góla dvakrát Weghorst. Vidím to 0-0. Vidím to 0-0, ale věřím našim klukům... Na půl šestou na zahrádce. Jo, děkuji. Ale věřím našim klukům v penaltovém rozstřelu. Tak já věřím, že dneska vyhrajeme 2-1 a góly dají Souček a Coufal. Věřím, že vyhrajeme 2-1. Mohl by dát holý gól, že by se mu povedla zase nějaká krásná střela. Věřím, že mu to tam spadne. Ale samozřejmě už se těším, až se kluci vrátí, takže kdyby se to nepovedlo, tak budu i rád, že tady už konečně budou zpátky a bude zase tady super parta. I think we're gonna win 2 or 3-0, I have to say it. I'm sorry for you guys, but we're gonna win this game.